normalne žoríme, za prvé novou výzvu na trakci Breakdance. Malinka na blok, zavřená to na trakci, to budeme užít, jedem, jedem, přidáváme si na rychlosti. Kdo se tam mluví ruce a hůru a jen vyvedem, jenem, jenem, suplý se na dresu. Kde se to jede? 3, 2, 1. Kdo se nám ještě pojedete a další prima pouťu lejci na dresu má režim, váhy, nečekejte, pojďte se pozvit, pojďte se bavit, jdeme dál. Máme tady pro vás volná místa, volná sedáčka a jede se dál.